Benefiční Open Air Festival Útulek Fest, který letos proběhl v druhé polovině měsíce června na Střekově, začal předávat výtěžek z akce opuštěným zvířatům. Letos se na festivalu podařilo vybrat 30 tisíc korun a tak se nechtění domácí mazlíčci rozhodně mají na co těšit. Peníze totiž organizátoři festivalu jako každý rok vyměnili za kvalitní krmivo. Jeho nezanedbatelnou část dostane i řepnický psí domov. Útulek Festmu pro zdejší chovance poskytl dobroty za více než 12 tisíc korun. Darovali nám z benefičního koncertu přes 400 kg krmení a konzervy, takže máme to zhruba tak na 2,5-3 měsíce podle počtu psů. Jsme za to velice rádi, protože nám to strašně moc pomohlo. Proto jim taky přejeme, aby se jim dařilo, protože když se daří jim a je hodně hodných lidí, kteří tam přijdou, koupí si lístek stupenky, tak oni za to nakoupí. Opravdu všechno se spotřebovává pro zvířata. Je to pro ústecký útulek, pro náš a pro teplický, to jsou kočičky fousek. Že organizátoři Útulek Festu pomoc opuštěným zvířatům předávají ve formě krmení rozhodně není náhoda. Za uplynulých 14 let jsme vytěžili rovných 400 tisíc kočil. Většinou nakupujeme krmení a zřídka kdy dáváme i peníze. Je to po domluvě, ale myslíme si, že je lepší proměnit ten, tu finanční hodnotu v tu granulovou Upřímně řečeno, ono to líbí, vypadá, lidi z toho mají lepší pocit, je to takový transparentnější a nám to přijde jako samozřejmý. Tam je dobrá podpora od velkoskladu, teda, musím říct, tady od kalibry, teda, takže, takže vlastně ty útulky jsou na tom ještě líp, než kdyby se to nakupovalo někde, hm, řeknu, z normálního krámu. Přestože byl teprve předán výtěžek ze 14. organizátoři už připravují 15. ročník. 15. ročník benefičního hudebního Open Air Festivalu u fest se uskuteční zřejmě v květnu příštího roku. hybneme s tím datumem, tak trošku si o toho slibujeme i lepší návštěvnost a počasí, který, mu, teda ne, který nám moc nepřeje poslední roky a i ta návštěvnost teda upřímně řečeno klesá. Přičemž teda finanční výtěžek je, skoro bych řekl, čím dál tím lepší. No? Je to díky podpoře partnerů. Tak já si dovolím poděkovat městu Ústí nad Labem, Ústeckému kraji, kolegiu Bohemiku, GT Institutu a dalším lidem, kteří přišli, kapli, kteří zahráli. Více informací a veškeré novinky z příprav dalšího ročníku najdete na Facebooku pod heslem Útulek nebo na www.útulekfest.cz.